Co je horší, novinář nebo politik? Já jsem si uvědomila jednu vlastně zvláštní věc, že zatímco politiky, i když nám dělají různé věci, darebné věci, ohavné věci, tak přece jenom my můžeme, řekněme, jednou za 4 roky vykopnout, když to teď řeknu takhle jako svížně, opravdu od pusy, a nebo víceméně dají se svrhnout kauzami, anebo i když se drží, tak stejně jednoho dne prostě stejně odejdou dříve či později, někteří později, tak žádný politik to vlastně nikdy jako není navždycky. Myslím asi kromě teda pana Bendy z ODS, ten už inventářem asi poslanecké sněmovny, ale jenom myslím tím jako normálního politika, který je třeba i výraznější a dělá opravdu nějakou neplechu. Tak nějaký ty vlastně máme tady média, která můžou do nekonečna dělat různé kauzy. Někdy se jim to povede dostat díky tomu politika pryč, někdy se jim to nepovede, někdy je to dobře, že se jim to nepovedlo, někdy to je špatně, že se jim to nepovedlo, podle toho, jestli to je skutečně objektivní nebo není reportáž, do toho se teďko nechci míchat. Ale co je tady vlastně jedna velmi závažná věc, zatímco politiky paradoxně můžeme přece jenom dostat jednoho dne pryč, tak nemůžeme dostat pryč novináře veřejnoprávní. Což by teoreticky nevadilo, protože spousta z nich celkem dělá svoji práci dobře. Ovšem, myslím teď o obě média, rozhlas i televizi český, ovšem je tu drobný problém, že pak, když jsou tady novináři, kteří nedělají svoji práci dobře, ale ne ve smyslu, že by se nějak, jak to říct, znelíbili ve vlastní redakci, ale třeba vlastně ideově jedou v tom tónu, ve kterým jede ta redakce, anebo pokud se třeba stane něco, jako se stalo třeba právě s Vladimírem Bůžkem, reportérem České televize, kdy si vlastně dělá kšefty a dělá zároveň vlastně působí jako reklamní pracovník, což by vlastně neměl dělat, setkává se s politiky a podobně. Prostě jo, tohle je jedna část, kdy vlastně jako ten člověk má spoustu různých kšeftů mimo televizi českou, který by de facto neměl ze své pozice jako politického redaktora mít. No nebo potom máte další, kde naopak sice ti dotyční nemají kšefty a ani bych je z toho nevinila, což jsou třeba ti, kteří dělají reportéry, ČT a tak, nebo prostě vidíte, že ta atmosféra v té redakci už je taková, že dokonce redaktor, jako si pan Hynek tenkrát přeřekl, že prostě řekl třikrát, jako, třikrát řekl, prosím vás, za sebou v jedné relaci, že o Andreji Babišovi, že byl bývalý premiér, jo, což nebyla pravda. Já si nemyslím, že to bylo hraný, že to bylo schválně. Já si prostě myslím, že v té redakci už je takový klima, ono to tak většinou bývá, že v té redakci jste podobně naladěný a máte jakoby i podobný cíl, že prostě pak to z vás takhle omylem nechtěně vyletí, aniž si to uvědomíte. A já bych řekla, že tohle to třeba je takový jeden z nepřímých důkazů, že opravdu jako česká televize, ty redakce mohou fungovat velmi účelně, že v podstatě oni třeba reportáže, které nesouvisí přímo s politikou, tak můžou dělat dobře, ale pak jsou vlastně nakloněni určitým stranám, například je úplně absurdní, když se díváte na pana Moravce v Otázkách Václava Moravce, tak jako přesně si říkáte, přesně víte, kterou stranu bude adorovat, koho nechá víc líp mluvit a koho naopak ne. Nebo prostě se stane, že má třeba komentář, kde jako komentuje absolutně nevhodným způsobem některé věci, kde je naprosto jasně vidět jeho osobní jako nějaký vidění té kauzy. Což si může nechat pro názorový formát, ale ne pro ten, který dělá. A to jsou takové věci, které vidíte. No, to prostě vidíte, že ty redakce jsou ovlivněné, že ti novináři evidentně nejsou úplně. Že tam prostě něco je že tam něco není košer. A ten hlavní problém je v tom, že vlastně my nemůžeme vůbec nic dělat s těma novinářima. Vůbec nic. My prostě, i když vidíme, že ty novináři prostě podle nás nepracují dobře v tom smyslu, že nejsou neutrální, že evidentně propagují někoho více a někoho naopak upozadňují, anebo o něm berou jenom ty negativní kauzy a o někom se spíš se snaží ty negativní kauzy trošku skrýt. A to prostě nepůsobí moc dobře, nezvyšuje tu důvěryhodnost média už vůbec na těch veřejnoprávních. Ale bych řekla, že Česká televize v tom má docela náskok rozhodně nad Českým rozhlasem. Tam bych řekla, že to v celku jde, i když tady jsou tam
Je tam minimálně v Českém rozhlase jedna paní redaktorka, které já říkám vždycky, a soudružka, příjmení, tady má hosty a dělá s nimi interview. Tak ano, ano, i tam to samozřejmě občas pronikne, ale teď si říkáte vlastně, vy si tu televizi platíte a ten rozhlas, ale vlastně nemáte právo jako na nic. No. Nemůžete prostě říct, helejte se, tenhle ten dělá toto špatně. V podstatě máme ano radu, která toto může udělat, je pravda, nebo rady, ale v podstatě pokud si ty redakce nebo ty ředitele těch médií obhájí ty redaktory, tak což se v podstatě dá udělat x způsoby, tak v podstatě nemáte absolutní možnost prostě je vyměnit. A mně se docela líbilo, že alespoň tady ředitel Českého rozhlasu řekl, že opravdu, že vlastně, že si musí ti redaktoři uvědomit, že pracují pro veřejnoprávní médium a že prostě se musí v některých věcech a komentářech i třeba v soukromém životě uskromnit, takhle jsem to velmi zjednoduším teďko. I relativně údajně nová pravidla interní České televize, která teď nedávno také vlastně zdůrazňují, že redaktor České televize se musí jednoznačně chovat i mimo Českou televizi jako redaktor. A tak dále, což samozřejmě vím o minimálně jednom, který to nesplňuje, vy určitě napočítáte vícero. A nemáme prostě možnost. Jo. Já vím, že někdo třeba navrhl, že bychom volili redaktory veřejnoprávních médií, ale to teda mi přijde, jako, to mi přijde opravdu divný. Myslím si, že touhle variantu tak bych to asi nedělala. Ale myslím si, že by měla být možnost určité odvolatelnosti, kdy opravdu jako jedna odvolatelnost byla třeba, podívejte si, myslím, že to byla paní Nora Friedrichová, která byla ve Stardance a ty lidi ji prostě totálně dali stopku hned, okamžitě. A já si myslím, že i když to byl vlastně pořad zábavný, tak si myslím, že to taky ukázalo naprosto jednoznačně to, že lidem se prostě nelíbí pořady, které ona dělá. A že jako vyhazovat peníze, jako jejich peníze za toto je opravdu drsný. Tak myslím si, že to je něco, nad čím bychom se měli zamyslet, jakým způsobem bychom mohli regulovat ty novináře. Navíc vlastně z veřejnoprávního média se odchází pomalu nohama napřed, což nemyslím teď nějak zle, ale jako řada lidí si tam samozřejmě ten job drží, ono je to teplý místečko, celkem máte takový dobrý postavení, že děláte v té televizi český a v tom českém rozhlase a tak. Ale ve skutečnosti vlastně podle mě už to dneska tu prestiž rozhodně nemá, protože ty instituce, ty lidi v ní si to sami vlastně zkazili. A přijde mi to hrozná škoda, myslím si, že by se s tím definitivně mělo něco dělat. A jako v momentě, kdy, jako myslím si, že ano, držet si jako rodinný stříbro takový ty redaktory, který skutečně tam jsou, jo, myslím si, že Český rozhlas, když vyhodil pana Černého, publicistu hudebního a tak dále, tak si myslím, že byl nonsens, protože ať už máte ho pořadě rádi nebo nemáte, tak je pravda, že prostě jako on prostě patří nějakým způsobem i tomu genialoci toho rozhlasu. Ale pak jsou prostě takový redaktoři, který jako tady ten prostě fakt jako, který ani k tomu genialoci nepatří a navíc jsou spíš problémoví v tom, že vlastně nejsou schopní být objektivní a dělají pořady, který jako pořad 168 hodin nebo jak se to jmenuje a Newsroom. Já jsem to teďka nepochopila, jak je možný, že to už dávno nebylo zaražený, taková ostuda. Takže neprofesionálně dělaný a jakoby nepochopila jsem to. Takže podle mě by rozpočet České televize měl být více participativní, to znamená, že by lidé sami měli rozhodovat, na jaké pořady chtějí dávat své peníze, co by měla Česká televize vysílat. A myslím si, že se to dá udělat i v rámci toho, že se bude plnit samozřejmě ta služba, kterou veřejnoprávní televize má plnit. Myslím si, že to jde. A že ti, co říkají, že to nejde, že nemají pravdu. Jde to, všechno jde, když se chce. Takže takto myslím si, že rozhodně je to vážná situace a musíme s tím definitivně něco dělat. A jinak pozbydeme ještě úplné už naše zbytky, poslední zbytky důvěry. Přece mi neříkejte jako v tato média a v jejich zaměstnance, tedy redaktory, reportéry. Přece mi neříkejte, teď jsem slyšela, že prý, já to slyšela poprvé, ale prý je to velmi známé pořekadlo v Čechách, že pravda začíná tam, kde končí signál České televize. Tak neříkejte mi, že jako toto, a prý je to, jako, že to zná spousta lidí, takže neříkejte mi, že toto je vizitka, skutečně. Takže asi tak.
No, nebylo to veselé, ale zkusme se nad tím minimálně zamyslet. Já to rozhodně dělám a přemýšlím, jak toto nějakým způsobem nasměrovat. Tak jo, mějte se hezky. Je to takový, napište mi třeba nějaký nápady, který na to máte pod článek, pod video, nebo pod sociální sítě, nebo klidně i mě do e-mailu. Protože demokracie je od spoda, to znamená, že vlastně kdokoliv z vás může se rozhodnout a dát podnět komukoliv, kdekoliv, kdykoliv, zvlášť, když si to platíte ze svých peněz. A do budoucna se ještě bude platit daleko víc věcí, to na neštěstí věřte. Tak jo, mějte se hezky, ať už aspoň dostáváme za ty peníze něco kvalitního. Mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.